Tak. A už, ty vole, to se ti, promiň. Já jsem to takhle nevyslel. Protože, aha, tak to je fakt jako asi zlomený krk, no. No nic, co se dá dělat? OK. Ty vole, ty jsi smálem. Co to dělá? Teď ti trošku seknul ten lightsaber, ne? Abych řekl, že je takovej jako větší, než by měl být, jo, jako. Tak jako o trošku. Damn. To bylo docela krutý. Trošku bych řekl, že... Trošku to nedáváš. Promiň, to jsem jako nechtěl. Čau lidi, já vás vítám u novýho videa a dneska se podíváme na Blade and Sorcery. Už jsem na to dostal pár requestů, ale dostal jsem se k tomu až teď, protože prostě nechtělo se mi do toho, že jo. Ale budeme tady testovat Yamato. Jestli jste hráli Devil May Cry 5, tak určitě víte, že Yamato měl Virgil, takže na tohle to se můžete těšit. A hlavně, ještě tady máme dva lightsabry. Ale než se do toho dáme lidi, chci upozornit, bude to extrémně brutální a budu tady dělat extrémně nechutné věci. Takže pokud vám nebylo 18 a tak dále, vypněte to, nekoukejte na to, nedělejte to, neskoušejte to doma ani nikde jinde, jo? No a pokud mě neznáte, moje jméno je Egon VR a my jdeme na to. Nevím, jestli to půjde nenápadně. Jde to nenápadně. Ty vole, to z něj moc nezůstalo, co asi? Hele, holku, ty vole, pust to. To bude tou katanou, že jo? Wow, to jsem zase tolik nechtěl. Tak. Jo, tu hlavu si potom můžu takhle prostě vzít a udělat si z toho třeba nějakou trofej. Ale že bych udělal nějakou jako... nějakou takovouhle věc. Jo, ona je dole. Tak jo. Ale prosím tě. Neboj. No tak. Dobrý? Už jdet? Zkusíme ještě jednou. Vypadá to, že jo? No to už musí být mrtvá, že jo? Tak, uvidíme, jestli je mrtvá. Tady jako lítá bedna. Z jakýho důvodu to jako... To se docela bojím, jako... Z jakýho důvodu tady lítáš? Jo, prostě jen tak jako pro tu prdel, jo? Zkusíme to na Virgila. Ty máš jako lightsaber, jo? Wow. To není fér. Tohle to je hrozně OP. Tak. A už, ty vole, to se ti, promiň. Já jsem to takhle nevyslel. Protože, aha. Tak to je fakt jako asi zlomený krk, no. No nic. Co se dá dělat? O můj bože. To nevypadá moc jako sranda. To mi nevyšlo. OK. Ty vole, ty jsi smálem. Co to dělá? Teď ti trošku seknul ten lightsaber, ne? Abych řekl, že je takovej jako větší, než by měl být, jo, jako. Tak jako o trošku. O trochu hodně.
Ty vole. Může ho to zabít. Tak nic, tak to uděláme pěkně po staru. No jo. Co se ti s tím sakra stalo, s tímhletím? Já jsem ho tím vzkřísil, jako nebo co? Já se tím nemůžu... Dobrý, můžu se tím trefit. No jo. Ale to není normální, ne? Tak, teď už to určitě nerozchodíš, viď? Už to nerozchodíš. Určitě ne. Neboj. Pěkně nad... Sorry, jsem chtěl, aby krev nebyla všude. Musíme ji schovat. Musíme tě schovat. Nechci žádný takovýhle hovadiny. Pěkně potichu. Tak, to taky. Ještě nemůžu vzít za nohu, za něco. Tak. Tak. A schováme tě pěkně sem. Tak, to se nestalo, to taky dáme sem a nikdo tady nebyl. Damn. To bylo docela krutý. A nebo funguje tady to lámání vazu? Nefunguje. Nefunguje, no tak... Tak takhle, pěkně po staru. Tak. No, tak to už funguje, tohleto. To jsi posral. Teď už musíš být mrtvej. Aha, ještě si dostal šíp pěkně. No, tak to už tě možná morduju zbytečně, si myslím. No. Dobrý, tak takhle to funguje taky. Tak. Jistota. Trošku bych řekl, že... Trošku to nedáváš. Napadá vás to, co mě. Ty vole, škoda, že byl výpadek v obrazu. Můžeš nějak... slíst? Děkuju. To ani neskoušej. Tak. A teď. Kalhoty rozep... Ty svině. Zkusíme. Promiň. To jsem nechtěl. Tak pojďte. Damn, ty vole, to bylo nádherný. Neomezená moc. Co ty? Tak. Ten už dochodil. Co ty? Ten už musel taky. Si tě tady takhle vemu a... No tak. Helma. Docela účinná. Ale ne takhle. Ale ne takhle. Takhle není účinná ta helma. Tak. Dobrý? Na kolena. Tak, uděláme. A jedem. Pojď. A je to doma. No to je škoda takový pěkný tvářičky. Ale co se dá dělat? Prostě... Byl by to důkaz.
ještě můžu dělat takovou, takovýho to uchyláka, ne? Jako to bylo přesně v tom Mortal Kombatu, takový to. No, vyřešeno. Já si myslím, že nechuťáranc jsme udělali už jako hodně. Přes textury. Oh shit. No. OK. Tak. To moc nefunguje. Jo, takhle, čáry Mario. Pěkně. To bylo takový jako pěkně stupidní. Tak. O, ty vole, ten se úplně rozkočil. Lightsaber combat, jo? Tak, takhle je to lepší. O, tak to, že ještě žije. To, že ještě žiješ. To bylo trošku jako masakrózní. Tak. Ještě někdo tady? Vypadá to, že ne. Tím líp. Oh, to jsem nechtěl. Neomezená moc. Už ses doklepala. Dobrý, už ses doklepala. Už nemáš ruku, že? Už nemáš ruku, už nejsi taková frajerka. Pojď sem. Ještě ne, takhle ne. OK, tak... To bylo asi smrtelný tohleto, že jo? Ou, promiň, to jsem jako nechtěl. Dej mi i tu druhou ruku. To kladivo, pust. Pusto kladivo jsem řekl, nebo si ublížíš ještě. Pusto. Ty vole, ty ho fakt jako nepustíš, jo? Já jsem tě varoval. Tak to ne. Tak, roztočíme tě. Promiň. Vyšlo to. Tohle to jsem chtěl přesně udělat. Ty jen tak snadno neodejdeš, holka. Neboj se. Neboj. Tak, připravíme si to. Pěkně, já chci nek. Nebo takhle to bude stačit. Tak. Zlobivá holčička. Nedělá se to. Na tebe budu jenom potřeba pěsti. Ženská. Tak. Tak, to se nedělá. Nedělá, rozumíš tomu? Nedělá. Dobrý? Rozuměla jsi tomu? Ne? Teď už si musela. Tak, ukaž. Wow. Tak. Trochu se nám tady do těch textur jako zasekala. Nemyslíš? Uděláme takový to, co jsem viděl pěkně v tom, jak se to jmenovalo? The Man in the High Castle. Tak. Jenom tě takhle jako rozhoupeme, jo? A na tři. A raz. A dva. A tři. Wow, jak se tam dostal. Ty vole, ty jsi vzal Yamato, ty vole moje. Aspoň, že nevíš, jak se to používá. To se nedělá, tohleto. Yamato je moje. Rozuměl jsi tomu? Tak. Teď už si ho klidně nech, jestli ho chceš. Čus. Tak jo. Tohle to je docela krutý.
Tohle to bylo hodně krutý, co jsem momentálně udělal. Ho? Tak a ke mně. Hezky. Hezky, to se mi povedlo. Neboj se, bolí to jenom chvilku. Tak, dívej se. Dívej se. Dívej se. Já jsem řekl dívej se. Ono to stejně nepůjde. Je to tam. Wow, já jsem se dostal do něj. To není prdel. To není dobrý. To není dobrý. Pomož mi hochu. Já nevím. Wow, ona se zabila taky, jo, nebo co? Shit. To je úplně maximální, tohleto. What the fuck? Ještě se ty končetiny jejbou, ty vole. To je... Počkej. Ne ti pomůžu. Ty z toho... Tak tohle to bylo hodně krutý. Hu?